Moji milí, přeji všem krásný den. Jak se dnes máte? Jsem babička Míša a jsem tu s dalším videem o pletení a jiném motání. Dnes si budeme povídat o tom, kde se dá snadno čerpat inspirace na pletení. Hodně jste se mě na to ptali, tak se budu snažit trošku vám na to odpovědět. Moc děkuju za lajky, za palce nahoru. Za odběry, to je úplně super, jste moc hodný a hodně mi to pomáhá v rozvoji kanálu a také samozřejmě děkuji za komentáře. Jsem strašně šťastná, když si je čtu, protože vidím, že se opravdu na moje videa díváte a líbí se vám. Jsem moc ráda. Děkuju. Tak. Kde se dobře dá hledat inspirace, je Ravelli. Jsou to webové stránky, kde jsou návody na pletení, háčkování, jsou tam, prodávají se tam střihy, některé jsou tam i zadarmo, některé jsou i v češtině, těch teda není moc, ale jsou tam. Prodávají se tam i příze třeba, když si tam vyberete nějaký střih, tak je tam doporučená příze, tak si tam rovnou můžete zakoupit. Pokud třeba se u nás nesežené, nebo by tam byla levnější i s poštovným. To se dá snadno zjistit, že jo. Dneska to není problém si objednat v podstatě klubička odkudkoliv. O tom, jaká je pak cena, hlavně co se týče těch různých daní a cel, tak třeba z Ameriky je to fakt jako hodně drahá záležitost, ale tady po Evropě to, v Schengenu to je vůbec 300 většinou a to není zase tak hrozný poštovní, pokud si objednáváte dražší příze. No, co bych vám o Ravelli ještě řekla. Registrace je tam zdarma. Co já teda třeba taky používám, protože úplně s angličtinou si nerozumíme, něco teda zvládám, ale jsem v podstatě samouk, takže není to žádná sláva, tak klidně používám Google překladač. Když si dáte, pokud jste na Google, dáte si nahoře, na tu knížečku si kliknete, přeložíte si to do češtiny, tak ty stránky na Ravelli se v pohodě překládají, dá se z toho použít skoro všechno. Nejsou tak strašní nesmysly tam, jako třeba když si nechte celý střih přeložit, tak to asi nebude to pravý ořechový, protože vám to tam fakt napíše hrozný nesmysly. Ale takový to povídání, co kam a jak. Jinak já udělám seriál, už jsem teda tam dala začátek, jak se tam máte přihlásit, zaregistrovat. Abyste věděli, jak to udělat, tak se vám tam dala takový dokument na moji stránku, pokud byste chtěli někdo tam začít šmedit. A nejste tam ještě zaregistrovaní. Tam vlastně kliknete na Sync Up, objeví se stránka Vítejte na Ravelli, je to teda v angličtině, zadáte svůj e-mail, odešlete, na e-mail vám přijde odkaz, na který kliknete, tam se objeví další tabulka a tam rovnou už dáváte své jméno, které chcete používat. No a dvakrát zadáte heslo, aby jste se nespletli, tak pro jistotu se tam dává dvakrát, jako skoro všude, když se přihlašujete, tak se používá to heslo dvakrát se dá, aby se to zapamatovalo. No a máte vlastně hotovo a můžete tam šmejdit. Pokud potom si chcete ten celý svůj účet tam upravit, tak na to další, už vám potom taky udělám zase další povídání. Zatím jsem vám tam dala jenom ten začátek na tu moji stránku u babičky Míši na Facebooku. Můžete tam právě najít střihy i přeložení do češtiny. Hodně jich přeložili třeba vlněný sestry, což je super. Vždycky musí požádat toho, kdo ten střih vytvořil a musí s tím souhlasit, že se ten střih přeloží do češtiny, aby to bylo oficiální. A pak je to i na Ravelli. Samozřejmě, když to přeložíte sami sobě, tak tomu se nikdo nebrání, ale oficiálně přikládat střihy nemůže každý a není to prostě povolený jen tak samo od sebe. Musí se vždycky požádat ten autor o to, aby se to smělo. A musí to být někdo prostě s nějakou minulostí, aby prostě někdo neřekl, já budu překládat střihy a byl to úplně známý člověk, tak tomu to asi nedovolí.
No. Když si tam vyberete nějaký střih, tak si je můžete dát do oblíbených. I autory samozřejmě si můžete dát do oblíbených. Pak třeba, když si tam něco chcete udělat, máte už vybráno, že konkrétně zrovna ten střih byste si chtěli udělat, tak si to dáte do takové té fronty a tam to na vás čeká. Co ještě tam je dobrý, tak pokud máte nějaký zásoby doma, což máme asi všichni, tak se tam vlastně dá všechno si na ten svůj účet napsat. Pak máte přehled. Když jdete plíst něco nebo háčkovat, tak vám to ukáže, která ta příze je vlastně na to vhodná podle toho, co je v tom střihu. Což je taky super. Jo, nebo vám to příze doporučí přímo. To je šikovná věc, to se mi tam líbí. No. Kdo má čas a chuť, může si tam vlastně všechno zapisovat, jaký dělal úpravy na střihu, jakou velikost použil, jaký jehlice, jakou tu přízi použil, nevím, prostě všechny takový, kde třeba míň ubral, nebo co tam změnil na střihu, že udělal třeba jiný patent a podobně. To si všechno tam dá zapsat a máte to tam uložený. Já si tohle píšu do sešitu, mně to přijde takový pohodlnější, než to tam vypisovat, já to nemusím být pořád na netu, to jako není úplně moje oblíbený. Já dost pracuji na počítači, takže ho ve volných chvílích moc nemusím. I když taky chodím, že jo, samozřejmě šmejdit i na Ravelry. No. Co ještě jsem vám k tomu chtěla říct? Jo. Co ještě dobrý, tak třeba, co jsou tam návrháři na Ravelry, je jich strašně moc. Ale jsou někteří takový víc oblíbení. Takže jsou takový známější. To si tam taky můžete ty designery najít podle v podstatě oblíbenosti. Se to tam řadí, taková tabulka je, tam si můžete vybrat, kouknout se, jaký má střihy a najít si svoje oblíbený. No a já třeba mám ráda Normana Schwarze, ten má taky kanál na YouTube, Nimble Needles. Má tam takový různý vychytávky, různý rady a má i hezký střihy. Další, koho mám ráda, je Steven West. Ten má u každého složitějšího projektu i videa, abyste viděli, jak třeba dělat vzor, jak začít. Třeba u šátku je to docela složitý, každý ten šátek se začíná trošku jinak, tak abyste věděli, jak na to. No, má prostě takový pomocný videa. Má to hezky vysvětlený, je to teda v angličtině, musíte si dát překladač, pokud chcete, tak si přeložit titulky automaticky. Takže to úplně ne vždycky bude dávat smysl, ale on to ukazuje, takže není zas problém, abyste viděli, co vlastně dělá, takže vidíte, co dělá rukama, tak to odkoukáte. Si to můžete kdykoliv zastavit a pustit třeba 10krát, jo. No, takže to je Steven West. Je tam teda na YouTube, tady na YouTube je pod svým jménem, takže to najdete snadno. A pak je třeba Susan Sommer, ta je na YouTube jako Susu Knic. Vincent Deslandes a Maxim Sir jsou Les Garçons na YouTube. Nejsou tam jen střihy pro dospělí, samozřejmě jsou tam i střihy pro děti, i třeba na pejsky, když je pejskům taky pletem svetry, že jo, nebo háčkujem. Jsou tam i různý doplňky, i nějaký bytový doplňky, jo. Prostě spíš teda to oblečení je tam, no. A ty příze, to taky čas máte pak přehled, jaký příze, v jaký tloušťce se dělají. No. Je nevýhoda, že to je teda v angličtině, no, ale to se nedá ani dělat. Taky už jsem to mluvila o Pinterestu, ten mám teda hodně oblíbený, tam chodím ráda. Protože tam jsou i třeba střihy, na tom Ravelu jsou taky střihy na panenky, ale tam je toho málo. Ale na Pinterestu je toho prostě strašně moc. Tam jsou teda fotky, to když si rozkliknete, tak se vlastně dostanete na ten příspěvek. Jo, někdy je tam jenom fotka. Najdou se tam i střihy, různý vzorečky, prostě všechno možný tam je. Takže Pinterest je teda v češtině, což je teda super. Když teda něco hledám, na to tam většinou dávám v angličtině nebo v ruštině, protože
češtině mi to úplně tolik nenajde. Neumí to úplně dobře přeložit. Takže když budete něco hledat, tak je lepší si to dát v angličtině nebo v ruštině, to vám pak najde daleko víc věcí. No. Registrace tam je jednoduchá, můžete i přes Facebook, to taky není problém. Nebo přes Google, že jo, přes různý takový věci, nebo přes e-mail se dává registrace hodně. Na Pinterestu je teda i jídlo, je tam různý vaření, módní styly, šití je tam teda hodně. Vlastně všechno možné, co se týče oblečení, domácnosti, vaření, i vybavení domácnosti. Prostě všechno možné tam je. Jak třeba i udělat domeček pro panenky, jsou tam historické oděvy, prostě každý, co si chce najít, tak si tam najde. Je to takový katalog obrázků a všeho možného. Ne, vždycky právě jsou tam ty střehy. Je třeba problém někdy, je tam jenom obrázek nebo je tam schéma, ale kdo jste zkušenější, tak vám to určitě stačí. Já jsem se napítá, jsem nemohla ani natáčet třeba, protože mám taky chřipku jako většina tady lidí. A tak to bylo asi se mnou složitější dneska. No. Co teda je dobrý, tak si ty vybrané obrázky dávat do nějaké skupiny, abyste to měli rozstříděný, nazvat si vždycky nějak tu knihovničku, že třeba máte dámské oblečení, dětské oblečení, nebo svetry, a nevím, ponožky. Musíte si to takhle rozstřídit, protože když pak něco hledáte, ono se vám postupně těch obrázků nastřádá hodně, a abyste v tom měli přehled. Jo, je lepší si takhle rozstřídit do těch knihoven a nemít to všechno v jednom. To je lepší teda. No. To jsem říkala. Jo, co tam je taky dobrý, tam najdete tabulky velikostí. Ať už jsou to právě velikosti dětí, dospělých, ženy, muži. Ale najdete tam třeba velikosti i na ponožky, na rukavice. Vlastně i na takovéhle věci tam najdete velikosti. Jsou tam různý střihy i třeba na barbíny. Já třeba hodně pletu a háčku na barbíny. Takže jsou tam i různý takový střihy. A kolikrát se mi ten papírový nechce dělat, jak si nějaký vytisknu. A pak to třeba pletu a háčku podle toho, protože se mi to nechce furt měřit. No, tak to tam třeba je. Ty tabulky jsou tam fakt šikovný, no. Jsou na všechno tam. Když si to zadáte, tak to tam fakt najdete všechno. A jsou tam, co jste holky říkali právě, že máte větší velikosti, tak tam najdete právě tabulky i ty větší. Jo, a až třeba do 70 jsem tam našla, že byly tabulky. Já to taky postupně dám potom k sobě na tu stránku. No to je hodně, musím postupně to, nezvládám to všechno udělat za jeden týden. Tak, to by bylo asi tohle. No. Jo, tohle je taky zajímavá věc. Na Ravelry i Pinterestu najdete střihy od Drops Design. Ty jsou teda zadarmo, najdete i v češtině. Já teda ty střihy moc nemusím, protože oni jsou psaný tak zbytečně složitě. Je to takový nepřehledný. Moc je nedoporučuju začínajícím hlavně, protože se v tom tak úplně dobře nevyznají. Sice mají na konci vždycky k toho střihu jsou videa, které jsou k tomu střihu vhodný, že tam je třeba jak nahodit, jak ujímat, jak něco tam prostě udělat, nebo jak ten vzoreček se dělá a tak. Takže k tomu mají videa, vždycky pod každým střihem jsou. Ale ten střih je opravdu psaný takovej, tak divně prostě, nevím, nevyhovují mi ty střihy. Já teda střihy obecně nepoužívám moc, že jo, dělám si svoje, ale když už teda občas něco dělám podle nějakého střihu, tak zrovna tyhle nejsou pro mě moc můj šálek kávy, ale vám třeba budou vyhovovat, zkuste to. Navíc je tam spousta inspirace, mě mají těch věcí strašně moc, mají třeba stejný svetr jako kardigán,
mají svetr na dítě i na dospělého stejný, což je super, když já jsem taky pletla třeba vnoučatom stejný jako synovi a nevěstě. A to pak vypadá hezky, když ta rodina někam vyrazí a všichni jsou v takovým stejným. Vlastně je to originál, protože to nikdo jiný nemá stejný, že jo? Každý ten kus, který vyrobíme, je originál. No. Co tam ještě je? Jo. Vlastně, když si dáte tu první tabulku, ty střihy, tak se vám tam objeví i co tam vlastně oni ostatní mají. Mají tam přesně si můžete objednat i jehlice, příze, oni mají taky svoje. Máte tam prodejce, kteří u nás prodávají, nebo nejenom u nás, jsou tam i ostatní cizí prodejci těch jejich přízí. Teď teda mají slevu, protože je sezóna hodně teplej, takže takový ty levnější, ty jarní a letní už mají v akci zlevněný. Teď měli mohéry a další věci zlevněný. Jehlice taky mají docela kvalitní, hodně lidí je s nimi spokojených. Já si na ně taky nemůžu stěžovat. Jsou trošku levnější než třeba Chiago, že jo, to, jako, to je Mercedes, tak to jako asi za to dáte víc, to je jasný. Ale ještě jsou snesitelný, není to samozřejmě pony jehlice, ty jsou úplně levný, ale zase to není Chiago, takže je to takový něco mezi. No, jsou jehlice a příze. Taky tam vždycky máte doporučeno přízi v tom střihu, z který byste si to měli udělat. Je tam doporučená tloušťka. Co tam mají taky šikovného, tak je tam přepočet, když chcete použít jinou přízi z jiný jejich třídy, což samozřejmě víte sami podle té tabulky, co jsem dávala, že jsou ty příze rozstříděný. Oni mají to třídění trošičku jinak, ale je to podobný hodně. To se v tom orientujete za chvilku. A jakou prostě, když použijete třeba slabší a měli byste mít silnější, že musíte třeba dát dvojitě, tak je tam víc velikostí. A zase pro holky s většími velikostmi mají to až do 3XL, což je úplně bomba, protože to většinou mají do 50 velikosti jinde a to prostě nám obdařeným holkám, obzvlášť vepředu, to jaksi není. Pase může mít málo, ale prostě příroda nás hodně obdařila a pak se do té velikosti nevejdeme ani omylem. Takže i pro nás tam jsou střihy. Ne všechny, to jako neříkám, že všechny, ale hodně jich je tam. Dá se tam vybrat. A navíc je to česky, což určitě ne, spousta ženských v mém věku s angličtinou asi válčí jako já, jo, takže asi to není úplně to pravý ořechový. Co vám ale doporučím, určitě se udělejte, vytiskněte si tabulky s převodem z anglických zkratek do češtiny, abyste věděli vůbec, co ta zkratka znamená. A když někdy budete mít ten střih, tak abyste se v tom trošku orientovali, protože se běžně používají zkratky, že jo? A používají se stejný pořád. Jsou takový univerzální. Já ty tabulky taky udělám. Jako je to hodně, co bych vám chtěla jakoby dát, abyste měli. Já si taky tyhle přehledy všechny dělám pro sebe, tak je potom postupně budete mít na té mojí stránce, kde se dají dávat dokumenty. Už tam máte teda ten začátek Ravelry a máte tam ty tloušky přízí. No. Tak to je tak. To bych asi všechno. To je asi o tom všechno. No. O tom jsem mluvila. No a chtěli jste taky na mě recept na borš od maminky manželovo. Ten vám taky ten recept dám na tu stránku. Řeknu vám tak zhruba dneska, co se do něj dává. Abyste věděli. Správně se borš, ten teda, co dělávala maminka, dělá ze tří druhů masa. A hlavně se tam musí dát nějaká kost, nejlépe morková. Může to být žebra, že jo. Prostě kosti jsou pro ten vývar důležitý kvůli chuti a i minerály v nich jsou. Takže
My tam dáváme morkový kosti, nebo teda to žebro hovězí, aby tam byla kost, přední hovězí a vepřovou plec. Pak se tam dává česnek, ten teda dáváme normálně ty, já se nespomenu, jak se tomu říká, stroužky. Jo, oloupaný stroužky tam dáváme, nekrájím ho, nestrouhám ho, prostě je oloupaný stroužky v celku. Dává se tam cibule v celku, ta se taky jenom tam vyvaří. Pak se tam dává bobkový list, černý pepř v kuličkách a i normálně mletej. Dává se tam nový koření, to jsem si říkala. Já tam teda dávám i houby a maminka tam dávala taky, buď šampiony, nebo když mám sušený v létě, když jsou houby normálně. Potřebujete k tomu ještě sádlo, protože se tam dává kořenová zelenina a já dávám mrkev na kolečka, zbytek dávám na kostičky. A to se na tom sádle osmahne, až to začne vonět, tak se to zaleje a pak se to vaří s bramborama. Vaří se to ve víc hrncích, máte hodně nádobí, spousta se toho krájí. Kořená zelenina klasicky, že jo, mrkev celé, petržel, sůl. Co ještě potřebujete, tak je sklenička sterilovaný červený řepy. Já většinou kupuju plátky a nakrájím si to na kostičky, ale prodávají už i v kostičkách, takže to máte bez práce. To se tam dává i s nálevem, ale až ke konci vaření. Co ještě je do toho důležitý, v létě teda, když jsou kvalitní rajčata, máte ze zahrady opravdu takový ty dobrý masitý, hodně zralý, tak ty se dávají taky, loupou se, nasekají se na kousky, nebo se tam dá dát protlak, nebo drcený rajčata v konzervě, jo, prostě tam musí přijít. Samozřejmě potřebujete bílý zelí, toho se tam dává hodně. Já teda v podstatě, napsala jsem vám tak zhruba váhy, ale já to všechno dělám od oka. Prostě je to takový něco jako německý eintop, jídlo z jednoho hrnce. Na tom venkově, ruským, ukrajinským, polským, se ten borš hodně dělá a dělával, protože to byl takové jídlo, co dům dal. V podstatě, co se doma našlo, to se uvařilo a byl z toho boršč. Hodně rodin tam dává kopr, my ne teda. My tam dáváme teda petrželku. Dávají se tam ještě brambory, jsem zapomněla. Potom se to dochucuje cukrem, dává se tam žíce cukru. Je to teda takový velikánský hrnec, my to máme vždycky 2-3 dny. A hlavně je to lepší ještě další den. No a co ještě potřebujete, tak je zakysená smetana. Ta se dává až na talíři, přímo na tu porci se dá žijící kysená smetana. A je to moc dobrý, strašně moc dobrý, my to máme fakt moc rádi. A hodně ho dělám bez masa. Maminka vždycky vařila dva, protože švagrová je vegetarián, sestra manžela. Takže babička měla vždycky jeden bez masa a jeden masovej. Protože Borek ten zase měl rád. Pořádný masovej. No. Všechno se vlastně nakrájí, nastrouhá, ta kořenovku můžete i nastrouhat, že jo, nemusíte to krájet. Skoro každý máme robota, že jo, doma, tak strávíte s tím docela dost času, ale fakt to stojí za to, opravdu je lepší ještě uležlej druhý den. A je to strašně dobré jídlo a hlavně hodně zdravý, protože tam máte bílkoviny, máte tam spoustu minerálů, spoustu vitaminů. Je to taková fakt bomba. Kamarádka ta vůbec nejí zeleninu, ale vůbec. A borš miluje. Toho klidně sní dvě misky a bez problému, ale prostě zeleninu jinak nají. Je to zvláštní, protože on má takovou jinou chuť než normálně klasicky vařený jídla. No. Ještě jsem mám chtěla. Jo, tady to mám.
vždycky, abych vám něco nezapomněla říct. No to je vždycky hodně, co bych toho chtěla říct a pak stejně zabrousím někam jinám a zapomenu toho spoustu, tak si to píšu. Jinak babička se jmenovala Valentina Pjatnica, pocházela z Ruska, z Jižního, tam od Azovského moře, z Rostova na Donu, z donských kozáků. Chtěla být učitelkou, paní doktorkou, ale bohužel začala válka, ona mladá, jako mladá holka se dostala do koncentráku. Tam si ji vyhlídl oficír, protože viděl, že má vzdělání, tak si tam vyhlídl oficír a dělala mu vlastně au pair jeho dětem. Já uměla i jazyky, uměla i německy, takže neměla problém s jazyky, takže mu dělala au pair vlastně. A oni ho pak přeložili sem do Sudet, no a tak se vlastně dostala k nám do Čech. Takže díky válce se sem, pak se tady zamilovala, provdala. Ve 46. se narodil manžel. No jak to bylo s tím jeho porodem? To je docela zajímavý příběh. Maminka mi vyprávila spoustu i třeba z dětství věci, co jak prožívali, jak se tam žilo. Je to opravdu, já mám ráda určitý vyprávění těch lidí, kteří něco zažili. Je to zajímavý. Vím, že to je pravda, že jo? No tak vám budu dneska vyprávět, jak babička řešila, když v nemocnici, kde čekala na porod, bylo to týden před porodem. Oni tam, bylo po válce, že jo, hned rok po válce, byli tam prostě maminky v zahradě jedli, v nemocnici, v nemocniční zahradě a měli škubánky s mákem. No a ty babička vůbec nejedla, ty nechutnaly. No jo, ale byla těhotná a měla hlad. A víte, co udělala? V těch pantoflích a v té žlutý noční košili, co měla na sobě, vyrazila domů. Oni teda nebydleli zase tak moc daleko, jo, asi 4 hodiny tam otu. No, ale i tak, že jo. Noční košile v pantoflích prostě se zbalila, že se jde domů najíst. Ona byla taková dost svérázná, prostě, a byla bezvadná, měla jsem jí moc ráda. No, takže se zbalila, že teda se jde domů najíst. No a jak bylo už popolední, tak měla fakt hlad a šla kolem řeznictví. A dřív přece si pamatujete, že v řeznicích hodně se prodávaly teplý polívky, párky, ovár. No a tak to tak z toho řeznictví zavonělo. No babička neodolala, samozřejmě, že neodolala, že to tak hezky vonělo masíčkem. Tak tam zaběhla. No ale neměla u sebe moc peněz, ale stačilo jí to na polívku. Ten řezník, když viděl prostě babičku těsně před porodem, že jo, tak asi měla pořádný břicho. A taky ty polívky dal vrchovatý talíř a říká, že jí k tomu dal i zadarmo chleba. Takže se nabaštila polívky s chlebem a vyrazila dál. Navíc musela být srandovní noční košile a pantoflí, že jo. No a vyrazila dál, no a šla domů, bydlela v baráčku. No ale viděla jí i sousedka, jo, když šla domů. No a tak došla domů, že jo, tam si něco uklohnila, snědla to, no ale sousedka nelenila a zavolala jejímu manželovi, ten pracoval jako ředitel dolu, takže nebyl jako, že by nemohl si odběhnout z práce, tak se do auta, no a přijel domů a tam manželka nebyla. Ona byla u té sousedky, protože ta sousedka ji pozvala taky na něco dobrýho. Tam si taky babči něco dali, tenkrát byly mladý holky, že jo. Ti bylo něco přes 20. Tak si tam taky dali nějakou baštu a vesele se tam bavili. Tak on šel, pak tý soused se tam teda maminku našel. No, vyčinil jí, co tak jako vyrazí si klidně a už má rodit. Tenkrát se to vůbec jako víc hlídalo, že jo. Tenkrát se to nenechávalo na poslední chvíli jako teď. No a odvesí zase zpátky. Takže si prostě udělá takový výlet domů na něco jídlo, k jídlu. Nás by to nikoho ani nenapadlo. Já když jsem čekala holku, tak to bylo, to jsem ležela tady ve staré nemocnici, ta budova už nestojí, byla to 6-patrová budova, taková obrovská. Ta nemocnice byla hodně stará už. No a na tom patře, kde jsem já ležela, v tom 6. patře, posledním podstřechou,
Tak hned za námi byla neonatologie. Tam se dávají předčasně narozená miminka, jsou tam inkubátory a tam vlastně ty miminka se snaží udržet při životě. No a my se tam předtím, že jo, ležely ty rizikové maminky. A byla tam taková dlouhá chodba a na druhém konci té chodby byly 6 nedělky maminky po porodu. No a přímo naproti těm pokojům, co my jsme leželi, ty rizikové těhotenství, tak tam byl porodní sál. Takže jsme tam denně si vyslechli docela dost křiku. Jako bylo to docela takový stresující. Za náma nenošenci a u nás přímo přes chodbu rodící maminky, no, nebylo to zrovna dobrý prostředí pro rizikové těhotenství, jo. Taky nás třeba bylo 7 na pokoji, což teda taky, teď jsme s nikdo nesměli vstávat, protože aby jsme neohrožovali miminko, že jsme nesměli z postele. No a choďte tam na mísu, když tam je ještě kolem vás 6 jiných ženských, nějaká zástěna, nebo toto neexistovalo vůbec. No jste neměli vůbec žádný soukromí. A navíc jsme tam leželi dlouho, jo, nikdo tam nebyl, že by tam byl týden. Byli jsme tam dlouho. Já skoro celý těhotenství a hodně těch ženských taky. Já jsem byla třeba týden doma a už jsem tam zase byla 2 měsíce. Jo, prostě to nebylo, nemohli tam návštěvy, bylo to v 6. patře, jak jsme na sebe hulákali. V době návštěv tam bylo otevřený okýnko, takový jedno malinký na chodbě a přesto jsme se mohli domlouvat s těma našima rodinama. Nebo nám tam tudy nosili i třeba nějaký jídlo nebo něco, co jsme potřebovali. Dost často byly chřipky, takže bylo zavřeno, tak jsme se fakt ulákali z toho 6. patra, jako nebylo to žádná sláva. I se takhle ukazovaly miminka, jo, protože prostě to nebylo jako, že se chodilo na návštěvu. To dneska už je to v pohodičce, dneska je to paráda. I nebylo na každém oddělení, to u nás začínalo teprve ten roaming in, že děti byly u maminek a neměly to všechny maminky. Některý prostě, když byli na tom zdravotně hůř, tak prostě ty miminka u sebe neměly. A nebo byly nedonošený, že ty miminka, tak byly vůbec v inkubátory. No, zajímavý bylo třeba, že ta naše nemocnice byla u největší chemičky naší místní tady v Ústí. A já jsem hodně alergická, takže vždycky, protože jsme měli okna do té chemičky, že z toho pokoje, což teda jako bylo hrozný, takže holky vždycky otevřely okno a když jsem se začala dusit, tak ho zase zavřeli, protože věděli, že je něco ve vzduchu. On to není vidět. Není to vidět. Ani to necítíte třeba. Ale já jo, mě palí sleznice a začnu kašlat. Takže vím, že prostě je nějaký svinstvo ve vzduchu. Tam mi třeba utíkal chlor a podobné věci, to je jedovatý, že jo. Jako to nebyla žádná sranda tam teda větrat. No už to tam naštěstí není, nemocnice je úplně jinde, úplně na druhém konci města, takže je to lepší. Ale je tam kampus. Naše univerzita tam prostě má teďka kampus a nějaký i učebny. No, je to v podstatě v centru města. Město je nastavěné, nebo ta chemička je postavená hned vlastně u centra. Takže to není úplně dobrý místo. Kdyby to bouchlo, tak celé město prostě není. A jsou tam provozy, které jsou takové, že by se mohlo stát, že to celý vybouchne. Už tam moc krát hořelo. Kamarádky manžel tam dělal hasiče, tak se o něj i docela bála. Už jsou důchodu oba, jsou starší jak já. No ale jako není to tam úplně ideální. Teď hodně provozu už nejede, vyváželo se do celého světa. Je tam i jejich budova, úředníky je i památka, takže ta je taky zachovaná. Tam je paternoster, tam jsem jako děti, teta tam dělala a strejda byl elektrikář v chemičce, teta tam dělala v kanceláři. Tak jsem za ní někdy chodila, tak jsem se tam vždycky v tom paternosteru vozila. Mně se to hrozně líbilo, jak to jezdí kolem dokola. To je takový ten výtek, jak jezdí kolem dokola. Jo, ten otevřený. Je to takový zvláštní, není to všude. No. To je to. No, zažili jsme tam s holkama různý věci, to vám někde taky budu vyprávět. Dneska vám toho už moc asi neřeknu, protože se mi to špatně mluví, že mi není dobře a pálí mi v krku, mám jako virózu, prostě teplotu mám. No.
jsem vám ještě chtěla říct? Moc vám děkuji hlavně za ty různé otázky. Já si to píšu všechno, postupně to budu dávat i na tu moji stránku, abyste tam měli odpovědi. Taky jste se mě ptali, jestli pletu a háčku na sebe. No, samozřejmě, že jo. Ale teď jsem právě hodně poslední době na sebe, když jsem se starala o manžela, on byl opravdu hodně těžce nemocný. Takže to byla péče 7 dní v týdnu, 24 hodin denně a to jsem fakt nebyla schopná ještě něco dělat. To jsem skoro vůbec nepletla. Byla jsem ráda, že jsem třeba se s ním dívala na film. Že ta péče byla opravdu náročná, protože pak už jenom ležel a i když mi chodili dvakrát denně pomáhat pečovatelky, tak stejně ta většina péče byla na mě a pomáhali mi děti, že jo, samozřejmě taky, ale tak mají svoji práci, svoje rodiny. A bylo to fakt náročné, takže jsem tomu štrikování moc nedala. No, ale teď hlavně mám 10 vnoučat a ono na 10 vnoučat něco plíst, to je taky docela práce. Ještě holky chtějí vždycky něco na panenky. No, já jsem vlastně vůbec neukázala, co jsem upletla, že jo. No teď jsem si to uvědomila. To vám taky musím ukázat. No jo. Tak udělala jsem takovýhle ponožky. Jo, mám každou jinou. Ale ze stejný příze. Takhle krásně se vybarvily. Je to z Besock, čtyřnitka od Vlna Heb. Klasická ponožkovka, 420 metrů na 100 gramů. 75 vlna superwash, 25% polyamid. Pletla jsem to na dvojkách. Tyhle klubička jsem dostala od synovce k Vánocům. Abych si udělala sobě taky ponožky, protože všem pletu ponožky a sobě mám jenom dvoje. Tak jsem se polepšila, udělala jsem si takovýhle ponožky. Ještě teda mi zbylo, já většinou mám z toho klubička dvoje ponožky. A ještě jsem si udělala takovýhle ponožky. Mám takhle každou jinou. Ale mám, tady mám stejnou jako tady. A tady mám tuhletu. Zajímavý je, co mi zbylo. Omlouvám za šustění. Z té barevný. Mi zbylo jenom tohleto. A z té červený tohle. Je to stejný náven. Dělala jsem stejný počet ok. Pletl jsem to na stejných jehlicích. A tohle mi zbylo každý z jiný množství. Je to zvláštní, no. Mělo bys být stejně, že jo? Že je to stejný náven a pletl se to na stejných jehlicích, na stejný počet ok. Pletla jsem teda dvojitě, pletla jsem na 3,5. Je to příze, to mi koupila dcera v Normě, našem obchodě Norma. Jmenuje se ta příze Domy. Je to taky 75% superwash vlna a 25% polyamidu. V 50 gramech je 210 metrů, což je 420 na 100 gramů. Klasická ponožkovka prostě taky. No. Mám ještě, protože mám od každý 20 deka, teda od každý 10 deka, od té červený i od té barevný, tak ještě udělám jedné z té jednoduchý, tak uvidím, jak to spotřebuju. No, fakt je to zajímavý, no. Stejný návin a každá jinak silná. Pak jsem upletla v té mojí soupravičce, jak dělám miminkovskou, tak jsem upletla čepičku, takhle má zádu zakončení. Dole jsem to obháčkovala a protáhla šnůrku. Ještě to mám zapošitý. No, je to taková pružná čepička na miminko. Bačkůrkám už jsem udělala taky šnůrky. Už jsou taky se šnůrkama. No. A ještě k tomu mám ten svetíček. No, ten taky není ještě zapošitý. Teď budu plíst kalhotky, až měla celou soupravu. To jsem pletla od Schachenmayera z Baby Smiles, Bravo Baby 185. Je to 100% polyakryl, 50 gramů má 185 metrů, takže je to docela taky dost metrů. No. A to jsem pletla na 3,5.
tady, ani nevím, jaký jsou doporučené lice. Trojky tři a půlky. No, trojky tři a půlky. Je to dvounitka. Dá se plisty na stroji. Na šestiměsíční miminko je na svetříček 100 gramů, na ponožky 15 a na čepičku 15 gramů. Mně se teda fakt líbí to vybarvení, protože no, já nevím, to nebá si moc vidět. Tak je to krásně takový duhový. Nevím, no, moc to není vidět. Takhle možná líp. No, jak je to duhový krásně. No, je moc příjemná, taková měkonka a hezky barevná, no, bude hezká ta supravička z toho. Ještě budu dělat ty kalhotky, pak udělám ještě zase nějaký jiný druh bačkůrek, jinou čepičku, mám jí dosti příze, takže chci z toho udělat několik soupraviček. Ne, možná udělám deku, nevím ještě. Ale teď budu dělat ty kalhotky, aby ta soupravička byla celá. Tak. O, jinak jsem si opárala kus šátku, takže mám zase malý kus a dělám tam jiný vzoreček. Mně se tam to brioš moc nelíbilo, no, tak jsem tady udělala jsem dvě řady vroubkem. Taky není vidět, že jo? Nevím, jestli to ta fialová je špatně vidět, to zkresluje hrozně. No. No a to teprve bude, takže to nebudu jinak moc o tom mluvit. Jinak v podstatě teď nemám nic jiného rozpleteného. Plány mám, ale nějak nejsou lidi, protože já jsem dneska stávala až někdy v 1 hodinu, protože mi bylo tak mizerně, že jsem prostě nebyla schopná. Myslela jsem, že odpoledne brzo natočím video a prostě mi nebylo dobře. Teď mi je trošku líp, je to zvláštní k večeru, ale je mi trošku líp, tak jsem říkala, musím vám aspoň natočit to video. Včera jsem nebyla úplně, jsem byla úplně nemožná, že jsem vůbec nevylezla z postele, jenom na záchod. S tím je přepadla nějaká virouza. Nevím, jestli jsem přinesla děti, jak to byly na návštěvě. Já jsem ji chytla třeba někde v krámě, nevím. Prostě mě taky přepadla virouza. Jako hodně lidí dneska. A já to musím vyležet. Co bych chtěla, tak bych se vás dneska chtěla zeptat, kde vyberete inspiraci na vaše výtvory? Kam rádi chodíte šmejdi, jako já, třeba na ten Pinterest, Ravelry, Drops Design. Jo, kam třeba ještě chodíte taky šmejdit? No, na těch možností hodně, jo. Já chodím samozřejmě koukat i někam jinam. Na YouTube ráda koukám na videa, tam jsou různý vzorečky a některý, který jsem třeba dávno pletla, úplně jsem je zapomněla. Protože knížek s pletením taky zase až tolik nemám. Já jsem v podstatě nikdy nepotřebovala, jsem měla hodně časopisů, ale teď už nemám, měla jsem praktický ženy, já jsem je odebírala, takže jsem měla štost, měla jsem ateliér květen, to všechno nemám. Když jsme s manželem prodávali dům, tak tam v podstatě všechno tohle to zůstalo. My jsme se stěhovali do bytu a do malého bytu, než jsme sehnali, jaký jsme chtěli, tak jsme bydleli pod nájmu kamarádky v jejím prázdném bytě. A nemohli jsme se úplně všechno vzít, protože by se tam ani nevešlo. Takže tam spousta věcí zůstala. Prodávali jsme tam barák známým, takže to nebyl problém, ale prostě byl to problém. Já to nemám. Nemám burdy, nemám Anny. Nemám právě ty ateliéry květen, kde bylo spousta vzorečků, různých střihů na všechno možný. Nemám ty praktické ženy, které jsem odbírala. Byly tam i dorky. Prostě Anna Německá. Prostě spousta toho tam zůstalo. Tak dneska mám jenom pár knížek, co jsem si teď nedávno koupila. A nemám vlastně to, co jsem dřív mývala, toho štosí jsem šla, vzala jsem si štos časopisu s pletením, a jsem si to prolítla, napadlo mě něco, co... Nebo jsem si právě jakoby osvěžila nějaký vzoreček, který jsem dlouho nedělala. To jsem si zjistila, že si spoustu věcí nepamatuju. Fakt je, že na těch videích, co jsou na netu, tak se spoustu věcí dá naučit. Jo, jsou tam vzorečky, to je pravda taky, ale jsou tam i věci, které jsem třeba nevěděla. Já jsem třeba uměla jednu patu,
U ponožek? Vlastně dvě. Dvě paty u ponožek. A on jich je spousta. Jsou ještě úplně jiný. Tak jsem si jich naučila daleko víc. A mě fakt baví se učit nové věci. Vždycky mě to bavilo. Jsem berán, tak jsem hold vydává. A ono hodně z vás určitě i v našem věku prostě se učíte nové věci. Teď už jenom koukat na internet neumí úplně každá, že jo? Co si budeme povídat? Ne každá ženská si to umí pustit, najít, hledat si tam nějaký střihy a podobně. No, proč ne? Když ta technika dneska je nám dostupná, úplně běžně dostupná, proč bychom to nevyužívali? Já právě ty videa jsou hodně pro moje holky, pro moje vnučky a vnoučky. I pro kluky samozřejmě naše. Protože oni koukají na babičku, jak tam něco povídá, jak tam vypráví, co se dřív dělalo a tak. Oni mají hrozně rádi, když já jim vyprávím. A nejen, že se holky chtějí naučit plíst, já teda ty videa už nějaký mám natočený, ale chci to vydat jako takový ucelenější, aby toho bylo víc. Takže to zatím nedávám, ale bude to. Takový ty základy pletení tam budou, bude tam i třeba jak plíst ponožky, jak plíst raglán od krku, taky takový hodně polopatický, aby i ty moje holky 11, 14 a tak to pochopili, ale i vnoučka se to chtějí naučit, tak proč ne? Syn taky umí plíst a háčkovat. Sice to nikdy nedělal, ale umí to. Když potřeboval, tak to umí. Teď to přeci dělávali chlapy. Co si budeme povídat? Teď těch designérů kolik je? Já mám hodně oblíbený chlapy některý. Arni a Karl z Norska, ty jsou úplně skvělí. Steven Westen má takovou fantazii. Pravda je, že on oživuje právě starý vzorečky, který se používaly dřív. Což je úplně super. Proč by se k tomu nevrátili? Je to lety prověřený. Sice má takový divoký, to celá to, teď teda se trošku sklidně, má to takový jako decentnější věci, ale ty jeho šátky třeba jsou docela divočiny, ale když to uděláte z takových tlumenějších barev, tak ono to taky není vypadá špatně. I to může být elegantní. Ale zase, komu se to líbí, tak proč si to neudělat z těch divokých barev? Jako hezký to je. Sice já bych si to neudělala a nenosila, ale líbí se mi to. A když si to někdo udělá a nevadí mu to v tom chodit, tak proč? Proč ne? Já nejsem, jak bych to řekla, nejsem zastánce toho, aby všichni chodili ve stejném. Jo, to jsem přece říkala o těch střízích, že já si teda dělám svoje, mám to ráda, že to je originální, ale zase mi nevadí konfekce. Asi taky nakupuju věci v konfekci, já si nenechám všechno šít. Běžný trička nosím z krámu, že jo. Co třeba, jaký já mám obchod na oblečení ráda, tak já mám ráda Marks a Svense. Mě totiž taková ta anglická móda je víc jako moje krevní skupina. Vůbec i hlavně třeba viktoriánská móda je mi hrozně sympatická. To byly krásné střihy, krásné barvy, bylo to krásné období, sice bych teda nechtěla žít, abych musela nosit korzet a podobně, to teda jako bych nemusela. Ale byly to hezké věci. Ráda prohlížím historické šaty, vůbec historické oblečení, spodní prádlo, bylo takový zajímavý, že jo. Můj koníček kromě pletení je právě i historie. Mám různý období oblíbený, nemusím celou historii, jako od pravěku, to jako ne zase. Ale takový to odívání od pravěku do dneška, to je hrozně zajímavá věc. Jak vlastně v kterém období se chodilo oblečený. Není to jenom, jak bych to řekla, nebylo to všude stejný. Bylo to i v různých částech světa různý. Stejně jako máme každý jiný jazyk v těch různých národech, tak i ty národy nosily trošku jiné oblečení. A i to je docela zvláštní, že jo? Nejen, že se vyvinul jazyk, ale vlastně i kultura, odívání, všechno. Máme trošku jiný. My se to měli temný středověk a na takovém východě tam byli prostě na tom úplně, tam byli strašně chytrý proti nám. My se tady žili jak, no prostě doba temná. A oni tam měli takový krásný věci.
vymysleli spoustu zajímavých věcí. Ale to zase musím říct, že my jako Češi jsme chytrý národ. My máme hodně, hodně vynálezů na svých bedrech. Hodně lidí je u nás šikovných manuálně. To taky není v každém národě, to byste se divili. Jako není to, že v každém národě jsou všichni chytrý, všichni šikovní. To samozřejmě ne všichni, že jo? Ale my máme právě těch šikovných lidí hodně. Máme i hodně dobrých sportovců. U nás se třeba hraje hokej, je tady Slovan Ústecký a my teda chodíme fandit. Já už jsem jako holka, to vždycky byla sranda, když jsem dojížděla do Děčína na střední školu a jsem dělala zahradnickou v Liberdě, střední, vejšku pak v Praze, ale to tam jsem zdrhla. To je jiná kapitola. Protože, víte, proč jsem, mě ta vysoká nebyla sympatická? Protože tam ve skriptech bylo všechno, co už bylo zastaralé v té době. A učit se něco, dělat z toho zkoušky, co pro mě bylo úplně nesmyslný, mi přišla jako ztráta času. Takže jsem si prostě titul nedodělala. Dělala jsem víceméně práci, kdy jsem ten titul měla mít, ale já jsem ho nepotřebovala a oni ho nevyžadovali. Potom časem jako už chtěli, aby jsme si tu vejšku dodělali, ale nedonutili mě. Nakonec se ten zákon neschválil a nemuseli jsme ji mít. Chtěli nám to uzákonit, no, že ji budeme muset mít, ale nemusela jsem ji pak mít. No. A já jsem v podstatě, dneska už jsem ke konci života, že když už mi bylo 60, tak už já nevím, si neplánuju, jo, nějakou univerzitu třetího věku, tu mám v plánu, jsou tam zajímavé obory, je tam třeba i kriminalistika. To by se divili, co tam všechno je. Takže mám v plánu na něco si z toho udělat, jestli tomu najdu čas. Když jsem se dala vlastně ještě na něco jiného, že jo, kromě svých povinností. No, ale jsou tam zajímavé věci, které bych docela chtěla si tím projít a dozvědět se. Je tam i něco z historie, proč ne? No, a jak jsem teda, abych domluvila se s tím Slovanem, takže jak jsme dojížděli do školy, tak nás bylo 7 tady z Ústí a všichni jsme chodili na hokej, celá parta. My se jako spolužáci do dneška scházíme každých 5 let, máme slezeny a celá třída prostě držíme pohromadě, máme se rádi a je to bezva, prostě když po tolika letech pořád se vidíte, jako je to super. No a to byla právě sranda, že vždycky jsme tam řvali na toho hokeju, jsme fandili, že jo. Na druhý den jsme měli vyřvaný hlasivka, nemohli jsme mluvit, tak my jsme měli omluveno od profesorů na naší škole, že jsme nebyli zkoušený ten druhý den, protože jsme všichni nemohli mluvit. Vždycky, já u vás zase byl hokej, no jo, tak si jdi sednout. No. Ale byly to hezké léta. Samozřejmě určitě každý vzpomínáte na léta svých střední, že i vysoký, že to prostě byly krásné léta prožitý s ostatními studenty, kamarádství, přátelství, lásky první, nebo i poslední, že jo. Bylo to hezký období. Každý máme mládí, na mládí určitě krásné vzpomínky a spoustu vzpomínek. Proč nevzpomínám na to hezký? Proč se měli myslet jenom na to ošklivý? Je krásný si vzpomínám na to hezký. Samozřejmě, že dětem vyprávím i takové věci, které byly nepříjemné, že jo, co jsem zažila, ale hodně vyprávím právě to hezký, co jsme zažili. Oni dneska spoustu věcí ani zažít nemůžou. Mně se třeba, já nevím, já dneska nechápu, jak to můžou ty mladí prostě takhle mít, že vlastně není pořádně ani kam jít tancovat. My se každou sobotu chodili tancovat, když jsme byli mladí. Už od nějakých 15 prostě. Byly tady kluby, bylo tady ale klubů na výběr. Bylo takových možností, kam jít tancovat. Dneska to prostě není. Tady skoro nic není a my jsme 100 000ový město, my nejsme se tak malinký město. A tady není prostě kam jít. Ani starší lidi samozřejmě měli taky kam jít. Teď tu udělali diskotéku pro starší, tak tam se chystám, že se tam půjdu podívat. Ale není to jako to dřív bývalo, že prostě se si šli někam večer sednout, úplně v pohodě. Tady není skoro kam. Jako jít jenom do hospody na jídlo, to není úplně ono. Je to hezký někam si sednout, kde hraje hudba, kde prostě je to, jo, no už to není, prostě to není. Nevím, no, mladí prostě nemají teď tolik možností i seznámit se.
na těch diskotékách, co jsme viděli, tam kolik lásek vzniklo, že jo. Co je teda, co chválím, tak pořád jsou taneční. My jsme se tam teda učili společenský jednání, jako jak měli jsme tam vlastně takovou recepci, kdy vlastně jsme se učili, jak se to všechno dělá, který příbor je na co, obsluhovali nás tam číšníci, co byli ze školy, že to měli domluvený, že jo, s těma, co nás učili tancovat. A to bylo teda fakt jak hezký. No, dřív byly i ty hospody rozdělený, že jo, na 4 třídy. Když se chodili do jedničky, tak to bylo takový nobl. Tam jste si ke kafe dostali nějakou sodovku. Dneska už to není zvykem. Já si teda samozřejmě vždycky objednávám sodovku k tomu, ale už ji nedostanete automaticky ke kafe, že jo. Dřív to prostě bylo takový to, nebo tam byly i lepší jídla tam dělali. Bylo to prostě na vyšší úrovni. Ale asi jste se nejlíp najedli v takový ty trojce. Tam jste se asi nejlíp najedli. Do čtyřky to jako to asi bych nešla. Ale v té trojce jste se asi nejlíp najedli. A i levnějc. No, dneska už to takhle rozstříděný není. Ono s těma restauracemi je to vůbec problém. Teď, jak byl covid, tak jich spousta zase zanikla. Je to vůbec složitá doba dneska, no. Dřív to měli jednodušší. No, podnikat není tak jednoduchý, jak si spousta lidí myslí. To je spousta hodin a práce a já jsem taky měla obchůdek, že jo, tak já vím, co to obnáší. Živila jsem se jeden čas i tím, že jsem pletla, háčkovala pro butiky, takže jsem toho musela i hodně stihnout. Ona jenom si, že jo, navozit zboží třeba do obchůdku. My jsme takhle právě chodili kamarádkám prodávat jeden den vždycky v týdnu, protože oni jezdili pro zboží. A kdyby zavřeli, tak vlastně přijdou o kšefty, že jo. A dostávali jsme za to jako mzdu peníze, které jsme si tam vlastně prodali naše svetry. Samozřejmě se to dávali taky do naní, že jo, ale měli jsme vlastně jakoby možnost si to tam prodat bez jejich provize vždycky ten den jsme prodávali. O to jsme mohli třeba dát vyšší cenu, že jo. Takže to byla naše jakoby mzda za to, že jsme chodili prodávat do krámu, oni mohli jíst pro zboží, prostě takový výměnný obchod v podstatě. No, v té pletařské komunitě jsme se hodně znali i dřív, protože hodně holek si právě otevřelo takhle různě ty butiky. A tak jsme si vyměňovali zkušenosti, chodili jsme do stejných galanterií, některý jsou tady už opravdu hodně dlouho, jako ta jedna, jak jsem říkala, že se ta maminka vyučila. Tak prostě jsme si předávali zkušenosti i s těma prodavačkama, že jo, když tam chodíte léta, tak prostě se zdravíte i když se potkáte třeba ve městě, že jo. To jako bývávalo to dřív z obchůdky, že vlastně se chodili někam nakupovat, já nevím, do zeleniny, do potravin. Tak s těma prodavačkama se viděli pomalu denně, tak to je jasný, že jste se pak poznali, i když jste třeba šli po tom městě. Jo, bylo to takový, byli se lidi blíž, než jsou dneska. Protože i v marketech strašná fluktuace, ono to není jednoduchý. Já teda ty prodavačky hrozně lituju, protože třeba v tom Německu mají v sobotu do 12 a v neděli mají zavříno. A svátky mají prostě zavříno a těch svátků mají Němci daleko víc než my, protože tam je daleko víc věřících, takže tam prostě víc svátků. A tady jsou prostě prodavačky téměř pořád v práci. Taky mají rodiny, taky mají děti. A mzda taky není nic moc. Prodavačky moc neberou. Prostě je to takový všechno tady postavený na hlavu. Teď si vemte i další věci. Ale já nechci mluvit vůbec o politice, o takových věcech nechci mluvit. Jenom o tom podnikání, že to fakt není jednoduchý pro nikoho. Jo, ten, kdo má ty obchody, když si vemte, že zaniklo strašně moc obchůdků, takových těch, kam se chodili rádi, no. Bohužel, prostě jaká doba taká je, jaký žijem, nedá se nic dělat. Prostě jsme se do ní narodili, tak to v ní musíme vydržet. A zařídit se podle toho. Tak. Jo, takže jsem se vás ptala, kde berete inspiraci, a ještě jsem se vás chtěla zeptat, jaký vy máte v rodině oblíbený recept? Jestli máte taky nějaký, jako třeba my máme ten boršť,
Pak ještě náš rodinný recept jsou šátečky z tvarohového těsta s marmeládou, ty dělá moje máma a ty jsme teda vždycky všichni milovali. Na ty vám taky dám potom recept. No a to jsou taky jako hlavně oblíbené jídlo u nás v rodině, jinak máme rádi třeba sírovou pizzu. To máme taky v rodině, snad všichni rádi. Hodně dělám makovník, protože ten toho musím dělat hodně, protože syn ten si prostě odnese půl plechu a nedá ani mnoučatu, který je schopný to sníst sám, protože ho strašně miluje. Tak já většinou toho pečuji, že ho dostanou i vnoučata. Ale je zase hezký od nevěsty, že když ona třeba něco peče, nebo děti mají narozeniny a mají dort, tak dostanu i kousek já. Nebo mi třeba pečou kachnu, nebo něco takového lepšího, tak dostanu, taky přinesou. A je to takový hezký. A vaří dobře nevěsta, jo? Synovi na rozpupek. On je dlouhý, takže on se to ztratí, jo? Ale vykrmuje ho dobře. Mám obě nevěsty hodný a jsem za to ráda. Ty kluci jsou takový starostliví, takový dobrý tátové, i když mají, jo, i nevlastní děti v rodině. Oni to tak nikdy nebrali a neberou, protože u nás se tak prostě nedělá. U nás, moje, tvoje děti, naše, to prostě, jo, jsou všechno naše. Jsou prostě všechno naše. Tak, se mějte hezky. Ještě vás poprosím, jestli byste mi dali palec nahoru, napsali mi teda nějaký hezký komentář. Strašně se těším, až se budu číst. Moc, moc děkuju. Jsou super komentáře od vás, jsem moc ráda. A hodně vás poprosím, abyste mi dali odběr. Klikněte na ten zvoneček a dejte mi prosím odběr. Mému kanálu to hodně pomůže v rozvoji. A já jsem moc ráda, že pro vás můžu točit videa. A doufám, že se vám teda všem líbí, jak mi píšete. Tak se mějte hezky. No a zase snad za týden se uvidíme. Tak ahoj.